Kreslena gitara. Tamhle, hele, tamhle tu by se nestaneme domů, to vy tady vůbec neznáte. Známe, tady chodí běhat. No jo, já, tamhle nejezdit. Neprsti, neprsti. Neprsti svůj. Prstopla. Který? Jo. Oni to tady rozkopali, já jsem jezdil tamhle ten kopec nahoru. Jo, jo, mě slyšíme. Jste mi tady zrušili kopce, vole. Jste děvky, vole. Děvky plné prstů kladí. To můžu vzít možná i tady dolů, ale nevím, kde skončíme. Kde čo? Ne, nebojí. Co? Nebojí. Ale já fakt nevím, kde skončíme, ale jestli to vyjedeme zpátky. Neboj. Já si to dáme. Jel si? Jo, já nevím, no. Já nevím, jestli se tam otočíme. Hele, jak se bojí. Lelelele. Já nevím, jestli se tam otočím. Kurva. Asi jo. S prstem v zadku. Můžu si čuchat v zadku. Yeah.